Vážení vás, vítám vás u dalšího videa ze série Adventní kalendář. Dnes se budu zabývat tramvajovými tratěmi v úseku mezi Želivského a IP Pavlova. Jedna trať vede ve Vinohradské ulici. K ní se váže docela zajímavý příběh, a to, že je střed tři společnosti. Nejdříve Koňka, poté elektrické drahy Královských Vinohrad, aby trať mohly přesít elektrické podniky. Tato trať byla v roce 1907 prodloužena od Muzea přes Floru až do Strašnic. Dnes je ve Vinohradské ulici poměrně čerstvě rekonstruovaná trať. Od IP Pavlova vede k přidružené křižovatce s Anglickou ulicí a poté obsluhující zastávku Muzeum a vyjíždí na Vinohradskou. Zde můžeme vidět trať v poměrně stísněné ulici, která ale má i nástupní ostrůvky. Prostor byl nejspíše využit na maximum. Když se blížíme k Floře, tak se opět vracíme na starší trať, která by se začala modernizace v příštích letech. Přes křižovatku Flora pokračujeme dále tratí uprostřed vozovky se zatrněným svrškem, kterou se dostaneme na velký přestupní úzel Želivského. Souběžná trať Vinohradské, vedoucí z Flory na náměstí Míru, Korunní ulicí, byla součástí okruhu, o kterém jsme již mluvili v předchozích dílech adventního kalendáře. Ta, která byla zprovozněna v roce 1897 a spolově fungovala až do doby výstavby metra, kdy musela být uzavřena a poté pozměněna do doby, kterou známe dodnes. Trať v Korunní ulici je typově i vzhledově dosti podobná v té Vinohradské. Za zmínku ještě stojí, že zde od roku 1897 do roku 1933 stála vozovna Královské Vinohrady, která poté sloužila jako garáž pro trolejbusy do posledního dne provozu. Dnes po Vinohradské jezdí linky 11 a 13 a po Korunní 10 a 16. Na Floře se k těmto linkám od Olšanského náměstí připojí ještě 5 a 15. A to bude z dnešních tratí vše. Doufám, že se vám to líbilo a zítra u dalšího videa zase adventní kalendář. Ahoj!